Natalie Tarek a můj třetí vlog. Je tady i přece náš i host. No jo, je to média. Ale víš proč. Mám pro vás jednu soutěž. Když mi dáte like a napíšete něco hezkého do komentáře, to zkontroluju, tak dostanete tuto svítící obrazovku. Nic, ale byla svítící, tak to je jedno. No, tak zatím ji tady někde odložím. Dneska jsme představili úplně celý náš pokoj. No a takže tohle byl takovej rychlej vlog, doufám, že jste si ho užili, no a tak, vaše.